dozadu. Je, už stačí. Už můžem? A Vojto to ještě, já to mám. Vojto, to je dobré. Počkej, já to vlastně mám mít semnutý vlasy. Hej, proč to není rovně? Vojto, já teď mám takovouhle... Tak jo. Zkusíme, no. Můžeme. Musíme mluvit tak, abych vás sem slyšel. Jo, to prostě... Dobře. Tak. Dobrý. Máme přestávkovou muziku. Tak co, kolik ti to letos hodilo? 2 peníze. Mně taky 2 peníze. A tobě taky 2 peníze. To je náhoda. Jaká náhoda? Vždyť jsme sestry, ne? Holky, pořádný kšeft se má patřičně zapít. To jo, tak já skočím k výčepu. Spodom, 3krát, prosím. Ani vás ti muži nenaučili pivo pít. Ten tvůj je stejně dobrý jako ty naši. A ty nestojíš za nic. Aby ne, vždyť jsou to bratři. A ještě do druhý nohy, pane výčepní. Energii do toho, Jasmí. Jo. Jo, je to tvůj kšeft, ty tam běháš jak blázen. Se snažíš vydělat. Minutku. Ideálně to chceš mít načepovaný, už když ti to přinese teď. Tak. Děkuju. To je strašně dlouhý, už musíš dát ven. Oni všichni lidi nejsou tak hloupí, aby chtěli být za každou cenu chytří. Lépe řečeno, dělat jak blázen do úmoru jen proto, abych se dopracoval zaslouženého odpočinku v pohodlí. To není chytré. Ovšem, nechtít mít pohodlí k odpočinku a nepracovat už vůbec, to rovněž není chytré. A být pořád jenom chytrý a chtít všechno vědět a mít všechno, to je vlastně hloupost. Největší hloupost pak jest chtít být hloupý. To je ovšem divná hloupost, protože vědět, co chtít, to je vlastně vůbec největší chytrost. Čili ono se stalo uměním už jenom být živ po své. Ok, my už máme dost, musíme jít. Jo. Cože? Nic.
Musí stát. Celou zimu mě můj muž pomáhal kraslice zdobit. A já mu chtěla koupit čepici. Něco se stane. Musí, říkám vám. A co by se mělo stát? Zázrak? A proč ne? Já se zatím na chvilku natáhnu do trávy. Jauhaj! Na co jsem to sedla? Nadpřirozené síly. Neslyším. Nepochybně nadpřirozené síly nám dávají náhradu za to, co jsme propili. A jak to tedy rozdělíme? Jak? Já bych to rozdělila na 3 díly. Jak chceš dělit jeden velký rubín na 3 díly? A když to budeme ve městě prodávat, budou se policajti ptát, odkud to máme. Řekneme, že se stal zázrak. A policajti na zázraky věří. Nevěří. Nepsou hloupí. Holky, mám nápad. Prsten by měl připadnout té z nás, která vypeče svého muže nejsměšnějším kouskem. To je nápad. 1, 2, 3. platí! A jak to nám došlo? Představujte, v pohodě, nějak to nám došlo, a to bude na kačku nebo na natku, že já vlastně nemám jak poznat, že je dostaveno. Takže někdo z vás, když bude dostaveno, tak skrz tu oponu mi zamává rukou. Jo, budeme mít domluvený místo půdy. To zkusíme pak toho 6. A nebo můžeme tlesknout nějak. To výborně uslyším přes tu muziku tady vzadu. Jo. Máte 2 židle? Zajíček, Brian, Nejemí a Kalček. Kapitán Sparty Burger vyhrál los, Sobotka prováděl dokonalý výkop přesně o 3:30. Brzy však mu vzali míč, Sparta zaútočila a hned v prvních vteřinách měla velmi dobrou šanci, když Kalček odcentroval míč a Zajíček to jen těsně minul. Něco nového? Nic, ale sešívaný hrozí porážkům klokanům a klokani hrozí sešívaný. Viktorka neodpověděla na výzvu Dukle, protože fandí klokanu, ale i fandové tvrdí, že klokanu nefandí, když každý ví, že fandí. A sešívaný vyšlo z bůra Viktorce a ta tvrdí, že to bylo podplacený, když každý ví, že na to nemají. Prostě všechno je v pořádku. Něco ti je. Nic mi není. A co ti je? Ty bys jenom pořád seděl u rádia, co se kde šuškne, to je to hlavní. Ale že oko do duše, totiž okno sice v duši, tak mi pomoct, víš, co chci říct. Dojdu k doktorovi, proberou vodu. To je na oči grunt. Nejen, že mi nerozumíš, ale ani nevidíš, jak moc jsem nemocná. Se tvář, že jsem domů došla. Ve městě jsem všechny peníze za mastičkáře utratila. Ale poradil mi, jak se neduhu zbavím. Tak, hone Marie, do postele Ale právě ne. tak jak tedy, co tedy? Mluv Mařenko, povídej Máničko. Neříkej mi Máničko, sakra. Tak tedy Mařeno. Abys věděl, neřeknu ti. Ty bys to stejně pro mě nechtěl udělat. A já bych to nepřežila. Že ti huba neupadne. Dobře víš, že pro tebe všechno udělá. A rád, Mordie, vyklop to, nebo to z tebe vytřepu. Mastičkář poradil, že když si dáš vytrhnout zdravý zub a když ho rozemlu v mléce a vypiju, budu zdravá jako rybka. Tvůj zub. Tak nekoukej na mě a běž. Musíš hned vstávat a jít. Jo? Směj se potom, co slyšíš ten zvuk. Moždíš, ale studho.
Proč jsi tak zbrklý a nepočkáš? Já ti to neřekla do konce. To měl být přední zub, hořejší pravá jednička. Do čepice, to je bolest, to je bolest. Takže prý pro tebe nic neudělám. Někde jsem slyšela, že prý pomůže, když... No pomůže pohyb na bolest. Sundej si tu košili, ať ti nepřekáží a běhej dokola po kolke. Vestu. To by mělo pomoct. Au, to je bolest. Tak, ještě aspoň 2 kolečka. Au. Všechny vydělané peníze mě to stálo, ale nakonec se usnesli, že arcibiskupem budeš ty. Co se usnesli? Preláti, probošti, jáhnové, prostě celý sjezd, tajný sjezd. A to zbytečně utratila peníze, Tildo. Víš přece, že jsem antiklerikál. To nevadí, blázne. Počkáš, až budeš arcibiskupem a pak vystoupíš z církve. To jen teprve zasadíš ráno. To by byla rána. Ale pozor, já neumím latinsky. Jen tak, že si umím podepsat a se čtením to mám taky špatný. To sama víš. To ti přijde samo. Posadíš se do komory a budeš číst, psát i mluvit latinsky. Já nechápu, proč zrovna na mě má Duch Svatý se stoupit. Neřekla si ducha, Sofie. No jo, to je jedno. To nevadí. Já nevím, proč zrovna na mě má Duch Svatý se stoupit. Je tolik vládců a panovníků, na které by měl spíš. Před 100 lety už bylo pozdě. Na záchranu světa je tady nejvyšší čas. Tak moc nemluv, tady máš berlu a šup do komory. Ovšem, když nechceš, nikdo tě nemůže nutit. Ne. Který mužský by nechtěl zachránit svět. Ještě ke všemu, když tomu má parádní berlu a stačí umět špatně číst a psát. A jak mě najde ten duch? Vykřikni občas: o běda, hříchu běda. Toho upozorním. O běda, hříchu běda. O běda, hříchu běda. Klidně si to jako namlouvej u toho. Tady řek, tak svíčku, jednu. Tak rychle, než se vrátí, hodně rychle. Ať to není tichý. Ještě jedna. Šatry, šatry, šatry.
Klidně nech ten límeček, to je úplně jedno. Nech ho pod tím. Fuk. Spíš naopak tohle vypadá divně. Nech si ho pod tím. Jo, no tak. Budeš to mít rychlejší. Teď vypadáš jak jeptiška. Tak příště můžu. Jak ona to pozná? Možná vzdychni. Tak jak jsme pochodili? Co je? Co se děje? Co ten talíř na stole? Ty nebudeš jíst? Jestli budu jíst, proč bych nejedla? Já budu, já. Tak proč prostě jenom pro jednoho? Jak bych ti to vysvětlila, jen můj. Večeřet nebudeš ty, já budu. To jsem teda zvědavý proč. Oba víc nahlas. Protože mrtví nevečeří. Tady je změna tempa, tady vystřelíš trošku, to je jako what the fuck prostě. Co to vypravuješ, Barunko? Byla jsi z biografu? Jeníku, co pak jsi zapomněl? Od včerejška už nejsi mezi námi. Včera večer opustil si nás plačící. Umřel jsi. Umřel? Já umřel? Tak nastav líčka, já ti ukážu, jak jsem umřel. Studíš, hrozně studíš. Jeníku, co tě trápí, že nemůžeš klidně spát? Ulehni na lože poslední, Jeníčku můj, a netrap svou vdovu. Tak dobrá, jsem studený. Vnucovat se nebudu. Ale mám hlad. Nemáš. Mám! Nemůžeš mít, mrtvý nemůže mít hlad. Konec pitomostí, tak dívej. Tohle všechno sledu. Tak jsem neboštík, nebo nejsem. Běž se zeptat sousedů, když mi nevěříš. Ale opatrně, aby se k smrti nevyděsil. A ženu. O běda, říchu běda. Ale ten talíř budeš muset mít nachystaný na boku, stejně jak byl hmoždíř. Protože takhle to vypadá, že se jdeš podívat k těm sousedům, což je divný. Jo, dobře. Jo, budeš ho mít na straně. Měla jsi pravdu, šel jsem za bráchou. Nahlas. Měla jsi pravdu, šel jsem za bráchou, seděl v komoře nad knihou a modlil se za mě. O běda hříchu. Ani jsem nevěděl, že mě má tak rád. Kluk jeden zlatá. Toho si rád jí dával Jeníku. Až mi to srdce trhá. Mě to trhá srdce daleko víc. Možná klidně řekni ten žaludek. Mě to trhá spíš žaludek. Mě to trhá spíš žaludek. A proč jsem vlastně umřel? Víš, že nevím? Byl u mě doktor? Nebylo zapotřebí. Prásklo to s tebou. Ještě si chtěl něco říct. Pak si zmodral a já byla vdova. A nevíš, co jsem chtěl říct? Já si vůbec nepamatuju, o čem jsme tam mluvili. Jestli si máme koupit televizi nebo ledničku. Už vím, já ti zrovna chtěl svěřit, že mám pod jabloni zakopanou truhličku haléřů. Měla bys si honem za něco utratit, slyšel jsem, že mají být zrušený. Ale vykopají radši v noci. Jeníku, ty jsi byl vždycky hodný. Budu mít pro tebe na pomníček. Pomník, blbost, to tě nesmí ani napadnout. Prodej to tady a přestěhuj se někam do Lázní, do Poděbrak, nebo třeba do Mariánek. Tam ještě můžeš udělat partii. Ani pomyšlení. Tebe mi nikdo nenapadne. Nahlas. Ani pomyšlení. Tebe mi nikdo No nenahradí. úplně stejně. Nahlas. To jsi měla říkat dřív. Teď mrtvýho mě to nevytrhne. Ale stejně ti děkuji. Kolik je funus, abych nezaspal? To už se tě netýká, Jeníku. Spíš na věky věků. Amen. Hodná holka. Mohla s ní být ještě legrace. Však ještě bude. Neboj.
konečně zaber, nebo se nám tady chudák bratr začne už rozpadat. Tohle nefunguje. Musíme si to prostě odpočítat. To je dobrý nápad. Takže 1, 2, 3. Oni nenaletěli, oni nás mají jenom tak rádi, že pro samou lásku ani nenapadlo, jakou havadionu jsme na ně upekli. vy furýny, dělat ze svých lásky plných manželů takové šprýmy. Takže žádný biskup, ale úplně normální vůl. Ale živej, kluci, já jsem živej vůl.